Tak zdravím Honzo, vítám tě tady u nás na Vidalcastu. jsem rád, že jsi si udělal čas. Uh, jak se jmenuješ a kolik ti je let? Ahoj, jsem Jan Brnslík, je mi 37 let. A odkud jsi? Původně jsem z Plzně, ale pracuji už delší dobu v Praze. Čemu se na internetu věnuješ? Věnuju se streamování na Twitchi a jiných platformách. Snažím se zaujmout diváky i streamama. Mm -hmm. A občas nějaký hry. IRL Stream, co to znamená pro diváky, který nevěř, nevědí? IRL Stream je obsah, že streamer ukazuje všechno kolem, co se v něj děje mm -hmm. a divák má tu možnost vidět, v jakém prostředí právě je. Mm -hmm a je to obsah, který není připravený dopředu, tím pádem streamer nemůže vědět, co se může stát. Kdy jsi se poprvé objevil na internetu a co tě k tomu vedlo? Dva roky, dva, tři roky zpátky a inspiroval mi Petr Klášek, tří prsták, se svým osudem, který jsem mu stal práci, že přišel o prsty díky nehodě. A čím tě inspiroval? Inspiroval mě tím, že když člověk má touhu něco dokázat, tak má sílu zatím jít a bez ohledu na překážky se nenechá odradit. Na vejti lidi na ulici a věnuješ, vnímáš jako nějakou popularitu teďka v dnešní době? Ano, občas potkám fanoušky, kteří se chtějí vyfotit. Zatím se chovají slušně, ale rád se s ním vyfotím, ale pokud hodně spěchám, tak bohužel jako. Hmm. A hlavně, když jsem v práci, tak nemám povoleno se fotit s lidma. V, v tom posledním příspěvku na Instagramu se tě účet anti .cz zmiňuje tvou minulost na ulici. Můžeš k nám k tomu něco říct? Ano, vím o tom. Dotazovali se a pár věcí si dobec zveličili, ale část toho bylo cílený content pro diváky, pro specifickou cílovou skupinu. Protože podle metrik na internetu se můžeme dozvědět, že. Lidi, kteří se chovají nestandardně, jsou více sledovaní. Jestli se můžu zeptat, jak jsi se na ulici dostal, jestli to teda je pravda, nebo to je celý vymyšlený? Ano, byl jsem o jedných prázdninách na ulici kvůli tomu, že jsem neměl dostatečnou hotovost na bydlení, protože mě práci přesunuli na méně placenou pozici a díky tomu jsem musel vydržet venku, než jsem si našel nový nájem za nižší cenu. Kde jsi teda bydlel? Bydlel jsem jednu dobu na Hermesu, kde jsem se bohužel setkal s, trs, kde jsem se setkal s krádežema a občas i ponižováním. Krádežema mezi ostatními lidmi na ulici nebo s krádežema od, od obyčejných lidí kolem jdoucích? spíš s krádežema na Hermesu, což je loď pro lidi, kteří jsou bezdomova. Jak dlouho jsi takhle žil? Žil jsem tak měsíc a půl, než se mi podařilo přes kamaráda získat bydlení. Kde jsi teda teď momentálně zaměstnaný a baví tě to? Ano, pořád u stejného zaměstnavatele. A jsou dny, kdy mě to baví, a jsou dny, kdy mě to absolutně nebaví. Jak jsi se dostal do insolvence? Jsem taky zmiňoval uh, na svém Instagramu. Uh, tak uh, co tě do ní přivedlo? Uh, inspirace od mých věrných diváků, abych svoji finanční situaci začal konečně řešit, protože závazky se začaly více zvedat a už to bylo, už hrozilo, že bych na té ulici zůstal na pořád. V jakých teďka závazcích konkrétně mluvíš? Je to od více věřitelů. A naletěl jsem kamarádovi, mu jsem chtěl pomoct tím, že jsem mu půjčil, tím, že jsem si na to půjčil. A on se na mě vykašlal, potom byl později ve výměně manželek, který se mi totálně vysmal. Můžeš zmínit jméno? byla to rodina Maceho a byl to Emanuel Maceho z Plzně, který se po odstěhoval. Omezuje tě nějak tvé onemocnění? Aspergerův syndrom v životě? Nebo můžeme o tom mluvit? Ano, omezuje mi to hodně, protože se potom stává, že bez společnosti se chovám zvláštně. Mně to dojde později, ale ty následky už jsou potom těžko opravitelné. A o čem ty konkrétně mluvíš? O třeba nezvládnutých situací při stresu a podobně. Z toho plyne třeba nějaká agresivita z tvojí strany nebo nějaká jakoby nepřiměřená reakce? Ano, spíše nepřiměřená reakce a oni to potom ty diváci vnímají, že jsem jako špatný člověk. A začalo mě potom rádi, na základě toho rádi odsuzují. V posledním příspěvku si psal, že je tvé chování občas přes čáru, jak jsi to myslel? Ano, je to pravda. Je to podpořeno i na základě zpětní vazby od diváku, hmm. že občas třeba tromveji udělám blbosti, že se nechám nabejti od četu, který to dělají za účelem, aby se pobavili. A mně to ty chvíli ne nedochází. A co třeba za poslední blbost si udělal? Ha, například, jak jsem se snažil pár dívek zbalit, a ono to dopadlo docela dost nevhodně. A jako, je ono je to těžký, když tě tlačí, ukaž nám, jak balit ženy a podobně, hmm. a když se o to pokusím, tak jsem za to ještě těžce zajtovaný. A jakou věkovou skupinu si balil? No to je právě těžký u žen odhadovat, protože dneska ženy se umí omládit nebo dělat se sebe starší. Bohužel se mi to podařilo, že to bylo asi kolem 16, 18. Hmm. Ono se to těžko odhaduje. Oni ti ty, ty občanku neukážou, by si ověřil věk. Co nejčastěji vadí tvým hejtrům? Těch věcí je hodně. Především moje dluhy a moje chování. Že se snažím z diváků vytáhat vytá peníze to já to myslím dobře. Z diváků tohat peníze, můžeš to nějak rozvést? Jo, skrze donaty, jako. Mm -hmm. Snažím se být podobně jako jsou větší reakční kanály a koukám na to s poslední dobou, tak je to možná přehnaný přání. Mohl by se prosím vyjádřit k poslednímu střetu s hejterem v, v metru? Ano, musíte s tím nezletělcem, který cíleně na mě já si myslím, že on to udělal proto, aby on získal pro sebe sledovanost a já měl permu na Twitchi, na sedě, po nahlášení jsem dostal na týden a to byl důvod, proč jsem přišel na konkurenční platformu KIK. Ten hater, tak ten je nějakým způsobem aktivní na sociálních sítích? Já nezjišťoval jsem přímo, ale vím od zdroje, který nechce být zmíněn, že toto chování už má být celé za sebou. Uhum. že se na to poslední dobou specializuje, že si vybírá slabší jedince. A tam byla i nějaká rasová, něco s rasismem, tam bylo v tom, v tom střetu, jestli si vzpomínám. Ano, bylo. Udělal to cíleně. Slyšel jsi o organizaci Clash of the Stars? Ano, slyšel. Dopisoval jsem si údajníma majitelema přes sociální síť. Kde se tváří, že jsou originál, ale nepodařilo se to potvrděně vyvrátit. A je to docela zajímavá organizace, která to má postavený bojový zápasy, ale na principu spíše zábavy. A viděl jsi nějaký zápas Clash of the Stars? Ano, viděl jsem většina zápasů, včetně komentářů. A jaký zápas se ti líbil nejvíc? Mně se líbil od mého kamaráda Dragunově Pán a dokázat, že i člověk, který má od dvou let těžký zdravotní handicap, dokáže se postavit člověku, který je naprosto zdravý. Má tu touhu být profesionál ve sportovních konání, respektive zápasech. Poctivě trénuje už další dobu a mám to štěstí, že můžu být součástí jeho postupu. Je v Clash of the Stars nějaký Uh, bojovník, kterého opravdu nemáš rád? Ale nemám zatím žádného vybraného člověka, který by ho vyzval. A zvažoval jsi někdy nějaký zápas v Clash of Stars, že by si třeba jednou chtěl? No, paní Nohby alias Jirko si mě odmítl hm. a k němu mám důvody se s ním setkat. A případně za jakých podmínek by si třeba šel do zápasu? Já jsem si zatím žádný podmínky jako nestanovil. Koho máš nejraději na těchto scéně? Hmm, no, kandidátů mám hodně, ale snažím se k nim mít rozumný, rovnoměrný přístup. Ale TikTok už v poslední dobu moc nesleduju, já se zabývám offline videema na YouTube, se zaměřením na elektroniku a podobně. A na tom YouTube, tak kdo je nějaký tvůj favorit, kterého máš nejradši? Rád sleduju pana Clouda, i když jeho některé poznámky nejsou úplně profy, ale stále se učí ve svým branži. A koho naopak nemáš rád, ať už na YouTube nebo na TikToku? Nerád sleduju pana Sibižena, ale podívám se proto, abych viděl, jaký dělá pokroky a jak se chová při těch reakcích. A proč ho nemáš rád? Nemám ho rád, protože. Mám pocit, že tu práci neodvádí úplně nejlíp, protože z jeho podání je to všechno jednostranný negace, kdy komentuje jednotlivý bizáry. Je sice dobrý, že upozorní, ale je to spíš negativním smyslu a nikdy neuvede něco dobrýho o tom člověku. Teďka otázka taková do budoucna, kde se vidí za pět let? To je dobrá otázka. Nikdy nevíme, co nás může druhý den překvapit. Jako doufám, že za těch pět let už budu lepší profesionál na sociálních sítí a budu mít stabilnější základnu fanoušků. A jaký je tvůj body count? zatím si držím jedničku, která je docela smutná, protože ta dívka odešla, že se opila ke s... kvůli milenci. Bohužel asi se nebyl pro ně úplně ten nejlepší přítel té době. Až teď po těch pár let si to zpětně uvědomuji, že se možná udělal spoustu chyb. A co je pro tebe důležitý na postavě ženy? Ale postava ženy, to není zase tak nejdůležitější hledisko. Spíš je hledisko to, jestli ten člověk s tou danou osobou dokáže žít. Mhm. Jestli si najdou nějaké společné koničky, slovo, a zdali bych s tou danou ženou byl schopen třeba být třeba měsíc na opuštěném ostrově. Prostě to je takový ten člověk, o kterém víš. Že bude stát za tebou, bude v pohodě, bude tě podporovat, bude tím mít rád a když budeš nesnaží, tak ti podá pomocnou ruku. Bohužel takovou osobnost jsem ještě nenašel. Jaký typ ženy se ti teda líbí? Jsi spíš horňák nebo dolňák? To je dobrá otázka. Já jsem většinou obledovala tu vyšší část těla. Většinou koukám, jak má ta žena třeba upravený vlasy, jak je namalovaná, jestli oblečení na ní dobře sedí, jestli je sebevědomá, má se ráda, dokáže se do té společnosti zapojit, nebo jestli je takový tichý, ticho koutě. A uh, jak trávíš svůj, svůj volný čas? Upřímně moc volného času nemá. Snažím se většinou věcí připravovat buď v zaměstnání o pracovní cestávce, anebo v době, kdy mám pracovní volno. A pokud mám volno, tak se snažím chodit do přírody tady po Praze, občas na, na usílat. A když se na mě ty hejci sesupou, tak si říkám, proč jsem to zapínal jako. Máš nějaké koníčky? Ano, no, mám. do přírody? Jo, v minulosti jsem hodně četl knížky, opravoval elektroniku, koukal na video a poslední dva roky se snažím živit streamováním. Uh, co bys poradil lidem, kteří chtějí být úspěšní, ale zatím se jim úplně nedaří? Uh, ono je to těžká otázka. Snažte se být upřímní a přirozený, ale nežente se za každou cenu za číslama. Ono vám to potom zkazí celý ten profil. Co bys zkázal svým haterům? Děkuji za vaše lajky a sdílejte mě dál. Co bys zkázal naopak svým fanouškům? to samé a připište občas i komentář, který může rozvinout myšlenku a na základě toho komentáře bych třeba mohl i natočit video. Bylo by dobré, kdybyste se třeba pod tím videem více rozepsali, aspoň do dvou vět, abych fakt viděl, že máte velký zájem o daný téma. A čteš všechny komentáře? Samozřejmě, většinou některý i odpovídám. Ale pokud se ty komentáře opakují, tak to jenom projdu a volajkuju. Co tě co mi nevíte, když mi pořád připomínají rasistické otázky nebo otázky intimního charakteru? A zkoušel se někdy nějaké drogy? No. Ať, už, ať už je to alkohol, kofein nebo ostatní? Ano, já bych to zavolal těch nejmé, nejméně návykových. Cykl, kofein, kafe, pivo, tak A to je zatím všechno. A nic tvrdšího jsi neskoušel? O, oh, jsem tam vodku, ale to mi neudělá dobře. <laughs> A když se nebavíme o alkoholu, ale o tvrdších drogách? Nemám zkušenosti, bohužel. A je to dobře. Uh, máš nějaké moudro dne, Co, které bys chtěl zkázat? Někdy se svých snů nevzdávejte. I když vidíte, že jdete proti zdi, zkoušejte to dál. Z zeptám se tě, jelikož jsme se dozvěděli, že. Uh, si znáš dost dobře košov of the Stars, nebo opravdu sleduješ zápasy, byl ti někdy nabídnut nějaký zápas ze strany organizátorů? A zatím žádnou oficiální zprávu od organizace se nedostal. Ale spíš si myslím, že někdo se za ně vydává. A kdyby se opravdu, by se i dosvědčilo, že ti opravdu píšou organizátoři, že to není žádný fake, uh, co by ti museli nabídnout pro to, aby si zápas přijmul? Mě by to velice potěšilo. Akorát po takovém zápasu bych si dal asi měsíc pracovních dovolených. Yes. <laughs> kdyby to dopadlo blbě. Yes. Teoreticky, kdyby jsme byli schopní ti domluvit nějaký zápas, tak bys si měl zájem? Kdyby se opravdu o ožer, teď myslím opravdu vážně. Ano, měl bych zájem poznat i to prostředí, i to zákulisí a hlavně více poznat i ten sport jako takový. Teď se přesuneme na predikci, vždy jmenu dva zápasníky a ty podle sebe, podle tvého odhadu řekneš čistě, jak si myslíš, kdo by vyhrál. Je to pouze tvůj odhad, když by to bylo i nereálné, nic se neděje. Malý z Miozel versus Max Green. Tento zápas už je představený na Clash of the Stars 6. Kdo myslí, že by vyhrál a v jakém kole na co? to je dobrá otázka. Já opravdu oba tyhle ty zápasníky neznám osobně, nesleduji jich sociálně sítím, nevím, jak jsou staží, jakou mají výšku váhu a zkušenosti, ale kdybych si mohl typnout, možná bych si sadil na toho druhého. Max Grina? A viděl bych to tak asi druhou minutu první kole. Matouš Kaluba versus Fregamer. I to je dobrá kombinace. Tady si spíš myslím, že Free Gamer by spíš byl ten, co prohraje, protože je drobné postavy. A myslím, že by to kolo bylo velice krátký. Hezky. Mavar versus Lesy. Tady bych spíš fanděl Lesimu. Co so Kotlár versus druhý Kotlár? Janda Kotlár versus Diego Kotlár. No, tam to bude asi podobný, jako, že by to mohlo být pro diváky zajímavý. Kaluba versus Simon znovu zrození. Tady spíš kalubovi. A v jakém kole na co? A ne, nedokážu predikovat, jak rychle se ty soupeři unaví, nebo jestli třeba nedostane přímo ťavku během pěti vteřin. To Co se v minulosti taky ukázalo, zvláště u žen. A teď vlastně mimochodem, jaký ze zápasů, co si za celou dobu viděl, když of the Star se ti nejvíce líbil? Já se nejvíce fanděl panu Dragunovi. Vůči tomu člověku z té protože tam byly problémy v minulosti, ten případ jsem docela podrobně sledoval. Ale musím uznat, že oba ty kluci se s tím poprali statečně. Mm -hmm. I když mi mrzí, že můj favorit nevyhrál. No. Co kdyby si bojoval ty proti Jirkovi Novbimu, tak jak myslíš, že by to dopadlo? Uh, protože vím, že... Pravděpodobně asi by zvítězil on, protože má více zkušeností. A zase pak ty chováš zášť a uh, tam buduje energie a mohla by taky hrát v tvůj prospěch. Ano, mohla, ale mohlo by se třeba stát, že bych mu ublížil, kdyby ta zášť vybrcholila, jak se říká, explodovala do maxima. Hmm. Ale pak bych měl vlastně nitru mír. No, tak třeba by se tím i vyřešil váš konflikt, že byste si dali zápas. Ano, já jsem mu to nabízel dvakrát, dvakrát mi to odmítl. Závěrečnou otázku. Co by si dělal s penězmi, kdyby si vyhrál ten zápas a dostal by si za to třeba 50 tisíc korun? Tak to jasně, musel bych velkou části uspokojit své věřitele. Dále bych asi investoval do lepší stravy a konzultace třeba s psychologama. Jo. To si myslím, že je opravdu fakt dobrý nápad. Jestli se ještě můžeme zeptat kolik ještě ti zbývá do zaplacení věřitelům a splnění insolvence? Podle insolvenčního riziku je tam na třech 300 tisíc na přihláškách. Super, tak my určitě věříme, že se ti to podaří postupně krok po kroku splnit a že se z toho dostaneš a určitě budou lepší zítřky. My ti děkáme za rozhovor a díky, že jsi na nás našel čas. Děkuji velmi.